Thank you.
Dobrý večer, dámy a pánové, ještě jednou jménem SPA Resortu Pavlík Aquaforum vás vítáme na hvězdném večeru pod hvězdami Františkových lázní. V hlavní roli dnes chebský Jazz Big Gang, tedy 20 zapálených jazzmenů, jejíž zápal pro muziku jde jen těžko uhasit a dnes jim ten žár pomůže trošku ještě více rozvášnit a rozdmíchat speciální host, jeden z nejznámějších českých saxofonistů a klarinetistů, pan Felix Slováček. Kromě toho, že dnes bude vystupovat s chebským Big Bandem, je také naším čestným hostem, tedy hostem z SPA Resortu Pavlík Aquaforum, rezortu, který rád a často hostí české i zahraniční VIP osobnosti. Proč jsou u nás tyto osobnosti a proč se k nám rádi vracejí, to můžete prozkoumat třeba při některé prohlídce SPA Resortu, které se konají vždy v pondělí, ve středu a v pátek od 15 hodin. Jste srdečně zváni. A nebo třeba zavítejte k nám jenom na kávu, koláč, dobré víno do jedinečné kavárny Café Pavlík. Tím, že jste dnes tady, máme pro vás připravenou speciální akci. Budeme během večera rozdávat poukázky na kávu a koláč zdarma právě u nás v jedinečné kavárně Café Pavlík, takže doufám, že se dostane na všechny, ale i kdyby se nedostalo, jste samozřejmě srdečně zváni. Ale teď pojďme mlsat už muziku. Dámy a pánové, uměleckým vedoucím Big Bandu je Radim Vojíř. Tím krásným hlasem, který za chvíli přijde na pódium a bude vám zpívat, je Kateřina Navrátilová a speciální host, který vystoupí během večera, pan Felix Slováček. Takže za nás zbývá jen hezkou zábavu. So einen schönen Abend, meine Damen und Herren, im Namen des SPA Resorts Pavlík Aquaforum seien Sie herzlich willkommen zum musikalischen Abend unter freiem Himmel hier in Franzensbad. In der Hauptrolle steht das Big Band Ensemble namens Jazz Big Gang. Es handelt sich um eine große Formation aus Eger, die aus 20 flammenden Jazzmusikern besteht. Und es gibt keine Möglichkeit, ihren Eifer für Musik zu löschen. Und heute noch dazu mit einem speziellen Gast, dem bekanntesten tschechischen Saxophonisten, Herr Felix Slováček, der sehr oft auf den tschechischen Musikstar Karel Gott begleitet hat. Also Felix Slováček ist sehr bedeutender Gast des SPA Resorts Pavlík Aquaforum, Resort, das sehr oft und gern die VIP-Persönlichkeiten nicht nur aus Tschechien, sondern auch aus Deutschland unterhaltet. Warum sind diese Persönlichkeiten sehr gern, können Sie selbst feststellen bei einer Hotelführung immer am Montag, Mittwoch und Freitag um 16 Uhr. Sind sehr herzlich eingeladen. Oder Kaffee und Kuchen im Café Pavlík probieren. Im Rahmen dieses Abends haben wir für alle Gäste gratis Gutscheine für Kaffee, Kuchen vorbereitet. Aber jetzt schon Musik. Liebe Gäste, der künstlerische Leiter der Big Band ist Herr Radim Vojíř, die Sängerin heißt Kateřina Navrátilová und Special Guest des heutigen Abends Herr Felix Slováček. Also wir wünschen Ihnen einen schönen Abend und gute Unterhaltung. Yeah.
the night. Captain's not like Pocahontas, he had a very mad affair. When her daddy tried to kill him, she said, "Daddy, oh, this will bear you give me fear." Everybody's got the fever. That is something we all know. Fever isn't such a new thing. Fever's all along. Děkuji moc. Dámy a pánové, já bych vás rád také přivítal jménem kapely Just Begin, která přijíždí z nedalekého Chebu. Jsme strašně rádi, že jste přišli v tak hojném počtu, ani jsme to nečekali. Popravdě pár z nás doufalo, že bude hodně pršet, takže tady nebudou muset nic předvádět, takže budou se jí upiva a tak dále. My jsme popravdě včera hráli v hotelu ze spa resortu Pavlík Aquaforum, takže jsme rozehraní. Doufám, že budete s náma rozehraní, že se budete krásně bavit a je to bezvadný vás tady v takovém hojném počtu vidět. Když tak krásně zasvítilo, nádherně zasvítilo sluníčko, s čím jsme nepočítali, tak pro vás máme jazzovou sambu až z Brazílie, Antonio Carlos Jobim a One Not Samba. Dámy a pánové, hezky se bavte s Jazz Big Gangem, děkujeme. Meine Damen und Herren, ich möchte auch also unsere deutsche Gäste hier ganz herzlich begrüßen. Also ganz speziell möchte ich also unseren langjährigen Freund aus Hof begrüßen. Das ist Peter Nürnberger aus Kulturamt Hof. Und es freut uns sehr, wir sind sehr froh, dass er heute Weg zu uns gefunden hat und dass er mit uns heute also einen Abend verbringt. Also. Danke sehr, herzlich willkommen auch für alle anderen deutschen Gäste. Wir wünschen Ihnen viel Spaß mit Jazz Big Gang aus Eger und angenehmes Zuhören. Danke, dass Sie da sind.
Tak děkujeme, dámy a pánové. Já doufám, že jsme vás trochu rozhejbali v těch bocích malinko. S tou sambou krásnou. My se trochu uklidníme a zahrajeme vám parádní baladu od Helgy Garmischela s názvem Georgia on my mind. Včera to hrál tady náš saxofonista, čerstvý diplomovaný inženýr Tomáš Hrdlička. Výborně, jasně tak. Máte u něj panáka. A když jsme mu řekli, že dneska tady bude vystupovat s náma Felix Slováček, tak se trochu zalekl, protože jak se učila ty státnice, tak neměl čas hrát na ten saxofon. Tak to dneska přenechal tady Tomášovi Koženýmu. Takže Tomáš Kožený ho nahradí. Solo na trombon Tomáš Kožený, Georgia on my mind.
Dámy a pánové, my si opět zaswingujeme a já pozvu naši zpěvačku od baru, jestli ji nikde nevidíte, aby si s náma zaspívala od Ralpha Barnce krásnou swingovku Orange Color Sky. Tak dámy a pánové, my máme výbornou zpěvačku, ale co ještě nevíte, tak to je to, že máme také výborného zpěváka. Nejlepší zpěvákem samozřejmě jsem já, pak dlouho nic. A pak je Radim Ešler, který vám nyní zaspívá věc od Bernda Kempferta s názvem Love. Even more than anyone.
can do can love. It's all that I'm gonna give to you. Oh, love is more than just same game for two. Two in love can make it. Take my heart, but please don't break it. Love was made for me and you. Tak dámy a pánové, jenom abyste věděli, my jsme tento dnešní večer původně měli rozvržený tak, že zahrajeme, jak jsem již říkal, čtyři věci, začne pršet, průtrž mračen a sejdeme se v Gruzii nebo něco takového. Bohužel to nevyšlo, takže jsme to rozdělili na tři třetiny, jenom abyste věděli. My nyní dáme ještě jednu takovou usazovačku, jak se říká, pak si dáme kratičkou pauzičku, aby jsme se trochu nadechli a půjdeme na ten druhý set, ve kterém vám představí našeho speciálního hosta. Takže nyní ještě Samenestiko, Jego Tatraj.
Pánové, my si dáme kratičkou pauzičku a můžete se těšit na druhou třetinu. Zůstaňte s námi, můžete se občerstvit vpravo u Proseka ze Spa Resortu Pavlík nebo tady u Pavla Weinfutera. Thank you.
Děkujeme moc. Dámy a pánové, vítejte ve druhé třetině dnešního večerního bloku. Upadou ulice, hraje vám Jazz Big Gang. Druhou část jsme zahájili s názvem, písničkou s názvem Groen Heart od Dona Menzi. Takový trochu svěžnější. A my se tím malinko sklidníme s naší zpěvačkou Kateřinou Navrátilovou, vám zahrajeme věc You Are the Sunshine of My Life. Stevie Wonder. U toho zpěvu, dámy a pánové, my ještě jednou pozveme k mikrofonu Radima Ešlera. Trochu se ještě zasvingujeme s kartu s názvem Deed I Do. Radime, můžeš ještě? Jo, tak. Tak to,
radíme mužům. Jenom bych chtěl říct, radíme, samozřejmě, jak jste poznali, jsme dva radímové tady, jenom já jsem chtěl říct, že jsem asi o měsíc starší, takže asi víte, po kom má radím svoje jméno. To máš pravdu. Do I want you, oh my, do I, honey, did I do? Did I do? I'm bound to, I'm the one who found you. And it's why I always let me ground you. Do I love you? Oh my, do I, honey? Dámy a pánové, ještě jednou hezký dobrý večer jménem Spa Resortu Public Aquaforum, jménem chebského big bandu Jazz Big Gang bych vám ráda teď představila onoho muže, na kterého čekáte, že se zahraje s chebským big bandem, a to je pan Felix Slováček. Já teda, než začneme hrát, pane Slováčku, než se kapela připraví, ti lidé, kteří sem přišli určitě tedy hlavně zejména kvůli této báječné kapele, ale určitě i kvůli vám, velká část, to jste rád. Jak se vám líbí ve Františkových Lázních, chcete pozdravit svoje fanoušky? Krásný podvečer, dámy a pánové, jsem skutečně rád ve Františkových Lázních, vracím se tady asi po 14 letech. A vracím se sám. No, ale to je potřeba říct, protože ze zkušenosti vím, že kdykoliv jsem je dolází, jel jsem sám a stalo to za to. Je pravda, že bulvár řádil, jezdili za mnou dokonce i dvě auta, ale užil jsem si. Já jsem se bála, že řeknete, přijel jste sám a vracel jste se ve dvou. To jsem nepočítal. Ne, život je krásný, Zuzanko. A ještě, když máme za sebou takovou krásnou kapelu, hele, všichni červený, pojďme na ty saxofonistky. Třeba by potřebovali opravit nátisk. A tak dále. Kluci, hrají vám to výborně. Celou dobu to poslouchám a hrajete strašně těžký písně, těžký fláky, jak se říká. Protože já jsem to s big bandem Československého rozhlasu tenkrát taky hrával. Třeba Gonna Try, těžký věci a jiné těžký věci. Krásná Georgia solo na trombu.
nádherný věci. Ale já jsem přišel s tímhle tím. Víte, co to je? Je to sopran saxofon. Je to v podstatě taková díra obarvená plechem, opatřená klapkami. Do díry se fouká a pomocí klapek se dělá melodie. Je to v podstatě strašně jednoduchý. Jenom trošku ze začátku to nejde. Ale pak se to nějak spraví. Takže já vám zahraju jenom pár skladeb. Poslal jsem, byl jsem tady asi přes 14 dny, měl jsem taky křeslo pro hosta v hotelu Pavlik se Zuzanou, s Adílkovou, a tak jsme si řekli, když jsem odjížděl a potkal jsem pana Douchu, který tady hraje na trumpetu, v černém triku, že se zastavím a on říkal, ale my zrovna ten den večer hrajeme s Big Bandem. Říkám, tak to je, proč bych, když jsem tady, proč bych si s váma nezahrál? Sedl jsem si v Praze, poslal jsem noty, na poště se divili, co to posílám, bylo to těžký a drahý. Ale nakonec je to tady a myslím si, že se do toho pustíme. Určitě, my strašně děkujeme, dámy a pánové, Jazz Big Gang a pan Felix Slováček.
Slováče. Děkuju. Já myslím, že nebylo potřeba představovat tuto skladbu, protože skladatel Ennio Morricone napsal spoustu krásné muziky a tahle je asi jedna z nejkrásnějších a nejslavnějších. U nás ji proslavila zpěvačka z Ostravy. To všichni dobře víte. A myslím si, že melodie, která se dostane přes filmové plátna až přes po Oscary, tak samozřejmě je to úžasné. Myslím, že se bude hrát dlouho, dlouho. Já jsem samozřejmě přemýšlel, co přijít zahrát. Ale třeba jsem hrál skladbu, která se jmenovala Cítím se dobře. Cítím se dobře by se sem hodilo, protože skutečně tady v lázní, jak jinak by se člověk měl cítit. Hrál jsem tu skladbu na Bratislavské Lyře. Dostal jsem dopis. Vážený pane Slováčku, při vaší písni Cítím se dobře jsem se nejen necítil dobře, ale mohu říci, že už jsem se dlouho necítil tak špatně. Nevím, co si ten skladatel o nás myslí, to bych rád věděl, co to je za člověka, jestli on se při tom skládání cítil dobře, my jsme se dobře necítili, je nás doma sedm, včetně dědečka, a všichni jsme se cítili velice hrozně, taky u nás podnik, a tak dále, to už nemá. Ale já to říkám jenom proto, že někdo holky jinej v dolky, někdo jazz jinej dechovku, a po nás vlastně muzikantech se chce, abychom zahrali pro každého něco. Já vím, že na všechny se třeba nedostane, ale dobrá vůle tu je. Já vám teď zahraju skladbu, kterou napsal Valder de Azevedo pro malou harfičku, a je to taková technická věc. To víte, tak zpěváci ti zaspějí vysoké C, to je taková pecka. Pro tenora zaspějí vysoké C, to je pecka. A pro nás instrumentalisty je zase pecka, když je to rychlé, technická. No tak já nevím, do jaké míry kluci to nastudovali, ale čím rychleji, tím lépe. Valder de Azevedo, Amorada. Sami dlouhý noty. Až to jsem dostal dopis. To jsem hrál skladbu, jmenovala se Logická píseň. Logical song. Krásná věc, musím se zdají. A dostal jsem dopis, ve kterém bylo: Vážený pane,
Víte vy vůbec, co to je logika? Já například uvažuji logicky vždycky, zatímco moje žena neuvažuje logicky nikdy. A tak je typické, že jí se tahle písnička líbila. Protože ona ani vy neuvažuje to logicky nikdy. A tak dále. Tak já vám zahraju skladbu ústřední melodie ze slavného filmu Kmotr. Skladbu, kterou napsal Nino Rota, Speaks of the Love. A tím se tady s vámi rozloučím, protože já jsem nečekal, že když přijdu do lázní a tak dále. A to se hned ví. Tak příště to bude víc. Speaks of the Love.
Tak dámy a pánové, teď bylo pár instrumentálních věcí, my si opět zaspíváme s naší zpěvačkou Cole Porter, známe to jméno, legenda jazzová, a Love for Sale. Samozřejmě patří blues. Já myslím, že nastal ten správný čas. Vyslechněte si Swinging Shepherd Blues v podání Kateřiny Navrátilové. Můžete se krásně, volně rozhoupat. Thank you.
There is a patch of grass where the swinging shepherd plays a tune. Yes, sheep never stray, dancing all day all until we see the pale yellow moon. And then he leads his flock and homeward. They all rock to the tune of swinging shepherd blues. This is something really extra special. What did we like to do just for you? It's the only swinging, screaming, stirring thing we ever done. And if you like it, then before we all through, you have to move along to enjoy the song. Don't have to repeat it's in jsme hráli jazzový nějaký, teď si dáme takový rock and roll, dámy a pánové. Gordon Goodwin a Jazz Police. We'll be right back.
Díky moc. Děkuji, dámy a pánové. Tak to byl konec druhého setu. Budeme si dát jedno malé pivo a hned asi tak během 5-6 minut jsme tu opět s vámi. Děkujeme za přízeň, že tady s námi zůstáváte. Já myslím, že počasí nám ještě přeje, tak vydržte s náma ještě jednu třetinu. Děkujeme. Děkujeme. Dámy a pánové, my jsme třetí a poslední set otevřeli. Třetí otevřeli krásnou tradiční věcí It's Wonderful od George Gershwina a budeme pokračovat Stevie Wonderem. Stevie Wonderem a skladbu s názvem To byl vám den a Jesko. Zpívá opět Kateřina Navrátilová.
Děkujeme Stevie Wonder, Kateřina Navrátilová. Tak, dáme jednu takovou krásnou sklidňovací ještě věc. Poprosím opět Radima Ashlera, který nám zaspívá v aranži Davea Grusina z muzikálu West Side Story od Lennyho Bernsteina. Maria. Sound I ever heard, Maria, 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 Maria. All the beautiful soft of the world in a single word, Maria, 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 Maria. Same to me, Maria. I've just kissed the girl named Maria, and suddenly the time will never be the same. Maria, I'll never stop singing, Maria. Slečnu Marii. Jakou má? A jaká to je? To já nevím. Marie, ruku nahoru. Nevidím žádnou ruku. To není možný, to není Maria. Jo, tak jo, je tam.
Tak děkujeme. A my se trochu zase rozjedeme. Máme tady pro vás další sambičku s názvem... My jsme si dali teda pivíčko, někdo si dal kafíčko a my si dáme Café Rio. David Benoit. Krásnou náš večer, dámy a pánové, se pomalinku chýlí ke konci, říkám pomalinku, a my se trochu sklidníme. Nora Jones napsala krásnou věc s názvem The Know Why. Zpívá Kateřina Navrátilová.
Děkujeme, dámy a pánové. My se opravdu ale blížíme k tomu konci. Já jsem chtěl jenom říct, že tady sebou máme naše CDčko, které jsme natočili asi před pár lety, s názvem Chameleon. Chameleon od Herbieho Hancocka si nyní vyslechnete. Byli jste bezvadné publikum a jsme rádi, že jste tady s náma strávili krásný večer. Já doufám, my jsme s váma strávili opravdu krásný večer. Doufám, že to je vzájemné. Takže opět někdy zde nebo někde jinde s Jazz Big Gangem. My se rozloučíme s skladbou s názvem Chameleon Herbieho Hancocka. Takže buďte zdraví, mějte se zde krásně ve Františkových lázních a zase někdy na shledanou, na viděnou. Thank you.
Děkujeme moc krát. Krásný večer.